Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a přátelé, mnozí nejspíš víte, že já jsem takovej malej bankovní specialista a už se mi podařilo v minulosti vloupat si do fakt hodně bank, ale ještě nikdy se mi nepodařilo vloupat do 4 největších bank v jednom videu a tím pádem nevíme, kolik si tady z těch všech bank můžeme celkem odvést peněz, no a to nás dneska bude zajímat a to je přesně důvod, proč za mnou vidíte dva moje kolegy Michaela a Trevora, kteří jsou až po uši vyzbrojeni a připraveni za mě doufám položit život, nicméně teda jaké je plán na dnešní video. My momentálně teď na mapě vidíme několik bank konkrétně, tady budou 4, první vidíme tady s tu pacifickou největší, pak jsou tady ty další banky označený, tady s těma zelenýma bankovkama, jich tady konkrétně 6, tak nám stačí, když si vybereme pouze jednu, pak třetí banka se nachází konkrétně tady, nedaleko policejní stanice, jmenuje se Bank of Liberty, taky jsme ji už v minulosti párkrát vykrádali. No a poslední banku najdeme úplně nahoře v Paleto Bay, no a tady sta bude banka číslo 4. Takže teda přátelé, banky máme představený, ale ještě předtím, než se pustíme do samotných loupeží, tak my si musíme vybrat způsob, jakým my se do těch bank dostaneme a proto tu vidíme 4 možnosti. Přátelé, první možnost je to, že se tam dostaneme pomocí hackerství, k čemuž ale potřebujeme hackerský laptop, který koupíme na tady tom místě, takže to je přátelé varianta číslo 1. Druhá varianta je potom tady, kde koupíme termální vrtačku, což si myslím, že není vůbec špatný nápad. Pak je tady třetí způsob a ten koupíme zde, což je případně nějaký vlastně vybavení pomocí, kterého se dostaneme do trezoru. A pak je tady poslední varianta a to jsou klasické nálože, pomocí kterých ten safe vyhodíme do vzduchu. Tak přátelé, já nevím, jaký varianty se líbí vám, mně se asi nejvíc líbila tady ta vrtačka. Tím pádem přátelé, dáme si checkpoint sem, je to hlavně nejblíž, nasedáme do auta, no a přátelé, pojďme zakoupit tady tu možnost, která by neměla být zase až tak drahá, mám takový pocit, že by měla stát něco kolem 80 000 dolarů, takže přátelé, jdeme nakupovat. Tak přátelé, vrtačku koupíme na tady tom místě, konkrétně v tady z té garáži, takže pánové, vystupujeme, no a jdeme se teda zeptat borce, za kolik nám koupí tady to nářadí, který následně budeme potřebovat a borec nám nabízí ke koupi tady tu termální vrtačku za 80 000 dolarů, což je shodou okolností částka, kterou my máme u sebe, tím pádem přátelé, bereme to a teď jsme teda vyhodili 80 papírů do koše, ale místo toho máme teda tady tu termální vrtačku, která věřím, že se za chvilku bude hodit, tím pádem pojďme ji rovnou vyzkoušet a dáme si checkpoint k první bance a já se podívám, která je nejblíž a konkrétně nejbližší banka je hned tady na rohu, tím pádem házíme tam checkpoint 500 metrů od nás, no a pojďme rovnou vyzkoušet to zboží, který jsme právě zakoupili a doufám, že borec nám neprodal nějaký šunt, který se při hned první loupačce zlomí. Tak, my už jsme tady, ideálka, ideálka, auto necháme tady, mačkáme Ečko, abychom spustili tento mod a máme tady přátelé Fleece Bank, Thermal Drill, takže jo, bereme zbraně a pojďme klasicky všichni ruce vzhůru, na zem, na zem, na zem. Tady to je přepadení, pojďme teď klasicky zničit všechny kamery, aby nás to nikdo nepozoroval. Tak jedna, druhá, třetí, tamhle čtvrtá. Byli jsme oceněni 3 hvězdama hledanosti, což dneska budeme dostávat poměrně často. A teď teda musím, asi předpokládám, že k tady z tomuhle tomu trezoru a budu se muset provrtat. Takže přátelé, jdeme na to, ani nevím, jak to funguje. A koukám, že to funguje takhle, ty krásu, nekecej. OK, mrkejte se na tu vrtačku, jak se prodírá tím sejfem. Mrkejte se, vidíme tady samozřejmě progres té vrtačky a mezi tím my musíme kontrolovat tady ty rukojmí, aby samozřejmě se nesnažili spustit alarm a tak podobně. Takže hoši, hoši, v klidu, tak, žádný hlouposti, ještě chvilku to potrvá, za chvilku vás opustíme a můžete si dál pokračovat vašima nudnýma životama a my budeme pryč, doufám, že celkem velkým obnosem peněz. Ženská, nedělej žádný hlouposti, ještě chvilinku a vypadá to, že tam jsme, dobrý, dobrý, tak pojďme ho teď teda odstranit, tak pojďme tady vypnout, tady tu vrtačku a jsme vevnitř, nekecej, a teď teda musíme jít do deposit boxu, OK, OK, a co tady kradu, tady koukám, že kradu, jo, chápu, OK, já se teď musím ještě provrtat
skrz tady z ty bezpečnostní schránky, což by nemělo být zase takový problém, to by nemělo trvat nějakou extrémně dlouhou dobu. No a jde nám to krásně od ruky, mrkejte se, poslední zámeček a jsme tam, 3, 2, 1, teď, výborně. Tak kolik bude z první banky? A koukám, že z první banky jsme teda ukořistili 174 600, vážně? OK, tak to jsem doufal, že teda za tady tu vloupačku to bude stát mnohem víc, každopádně OK, nevadí, nevadí. No a přátelé, opouštíme místo činu, hoši, doufám, že mě budou bránit, protože OK, brání mě, ideálka, ideálka. No a teď je teda naším dalším úkolem ztratit všechny hvězdy hledanosti, což 3 hvězdy, to by nemělo být zase až takový problém. Hoši, jak se máte vzadu, vypadá to, že OK, máte se dobře, to jsem rád, že si vzadu máte pohodlně. Já mám trošku větší problém a to je ten, že se potřebuji zbavit tady z těch dotěrných policistů, ale to uděláme úplně jiným způsobem. Přátelé, někde tady by se měl nacházet, pokud se nepletu, tak by se měl nacházet tunel, ano, tamhle, za námi. Tak pokusím se do něj dostat co nejdřív, jinak koukám, že auto mi už teda nádherně zničili. No pánové, vy nejste vůbec špatný, dneska to vypadá, že teda budete mojí noční můrou, ale doufám, že na konci dnešního videa to dopadne velmi dobře a nebudou mi dělat zase až takový problémy, jako mi teda zatím dělají. A pokud se nepletu, sem by nemělo jít se dostat, vypadá to, že ano, vypadá to tak, už se nám sem nemůžou dobít, tím pádem počkáme, než nám všechny ty hvězdy hledanosti zmizej, no a můžeme se pustit do teda další banky číslo 2. Abych řekl pravdu, tady ta první za 174 000 dolarů úplně nestála, dělali nám docela problémy policisté, ale přátelé, OK, banka číslo 1, třeba ty další na tom budou o něco líp. Tak a přátelé, heist pass, to jsem přesně chtěl vidět, takže jsme teda ukradli 174 000, nebo možná víc, moment, z 5 milionů, jo aha, přátelé, z 5 možných milionů jsme získali pouze těch 174 000, takže pánové, ještě bych si s váma měl dělit lomeno 3, takže to vychází nějaký zhruba 55 tisíc za teda první banku, což je fakt hodně, ale hodně málo. Za 55 tisíc prakticky v GTAčku nekoupíte ani nějaký pořádný auto, takže jo, musíme se snažit mnohem víc a mrkejte se, páni policisté už jdou domů na kavčo, bohužel hoši, opět jsem vás převezl, takže já vás požádám, abyste odjeli, abych mohl v klidu odjet tady tými skrýše, no a my se, přátelé, vidíme u banky číslo 2. Tak a moji milí přátelé, já vás vítám u druhé banky. Mezitím jsem si po cestě v Los Santos musel opravit auto, protože s tím se nedalo řídit, to bylo naprosto prostřílený a myslím si, že u tady z té druhé banky by mi to akorát přidělávalo starosti. Tím pádem, přátelé, opět bereme zbraně do ruky, hoši, jste vybavený, protože jste výborně, výborně. No a teda pojďme spustit druhý heist. No a tady ten by měl být už o něco náročnější. Takže ale já si teda vezmu prokovnici na blízko, v bance je to určitě dobrý. A pojďme sundat tady z toho strážního. Pane, pane, tohle to je přepadení. Všichni na zem, žádný hlouposti a nikomu se slibuju, že nic nestane. No a tentokrát u tady z té banky, hoši, v klidu, tak to je ono. Jsme dostali 5 hvězd hledanosti. No a teď teda musíme začít hackovat, což je trošku problém. Tady se mi vždycky dělá problémy, ale doufám, že se mi podaří to mít rychle za sebou. Takže teď teda musíme tady nasvakat správný otisk prstu. Takže pojďme v klidu, tak myslím, že zatím to mám celý dobře. Tak a poslední, a vypadá to, že tam nějaká chybička. Moment, kde jsem udělal chybičku? Možná tady? Ne, tady je to dobře. A je, jsem tam, nakonec se mi to podařilo. Chvilinku jsem přemýšlel, jak by to mělo být za sebou, ale ve finále se to povedlo. Já se podívám na moje hochy, kde pak jsou. Vypadá to podle mě, že oni budou vepředu a budou tam kontrolovat tady z ty rukojmí, což je dobře, pánové. Jinak mrkejte se na mapu, policisté nám mezi tím dorazili, takže bychom si asi měli pospíšit a jdeme krás. Tak bereme tady peníze, všechno to Franklinne naházet do tašky. Doufám, že tam bude o něco víc a vypadá to, že OK, rozhodně tady z té bance bude o něco víc než té bance číslo 1, protože už jenom teď má. Máme nějakých zhruba necelý milion dolarů a to si myslím, že za první takový stack peněz se rozhodně vyplatí. Takže přátelé, pojďme se přesunout k druhému stacku a teď mi to trošku zlobí. Počkej, nevidím. A už vidím. Tak, v druhém stacku byl opět milion dolarů. OK, pojďme ke třetímu. Tady předpokládám, že bude taktéž milion, takže celkem, pokud počítám správně, by nám tady ta celá banka měla dát nějakých zhruba 7 milionů dolarů, tak uvidíme, zdali budu daleko od pravdy, nebo nebudu. Takže Franklinne, všechno to tam naházej, no a pojďme se vrhnout na další.
Tak, už to bude za nějaký zhruba 4,2 milionu a je tomu tak, okay, dobře, 4,3, nevadí, já jsem jediný rád, tak a pak to máme zlata a ve zlatě by mělo být mnohem víc peněz, než teda v tom keši, tak se na to zvědavej a tam to skáče, mrkejte se, po 400 tisících, no tak paráda a jsme v tom za, necelou sedmičku, takže možná, že se mi podaří tady z té banky nakonec vydolovat 10 milionů, tak uvidíme, Franklin, nezdržuju, pokračuj dále, tak to je ono, 8 milionů, bude tam desítka, co, okej, skoro tam byla desítka, nějakých teda 9,1, no což si myslím, že není vůbec špatný. Tak, já všem děkuji za spolupráci, vedli jste si naprosto výtečně a teda moje otázka je, kde pak mám teď kolegy, počkej, kde jsou kolegové, kde je Michael s Trevorem? Vypadá to, přátelé, že mě v tom nechali. No tak hoši, to se teda fakt hodně dobrý kámoši, když jde do tujího a vy mě v tom necháte, ale se nebudu muset dělit, což je samozřejmě dobře. Ale teda teď je blbá zpráva ta, že mi nemá vůbec kdo krýt záda a to by se mi reálně teď hodilo. Takže jo, budeme se s tím muset poradit sami, ale s tím jsme se už poradili mnohokrát sami, takže ani teď by to nemělo být zase až takový problém. Takže já teď přemýšlím, jak já to udělám. Já bych se potřeboval teď dostat co nejblíž k té pacifické bance, abychom to měli rychle za sebou, tím pádem pojedu směr tam a doufám, že po cestě se mi někde podaří se nějak chytře schovat, třeba v kanálech mi teď jako napadlo, v kanálech se nám většinou podařilo ty policisty celkem rychle ztratit, tak schválně, a možná, že to nebude potřeba, OK, možná se mi tady podaří je ztratit rychleji, já se pokusím tady schovat rychle za tady ten plot, tak, dokud po mně nevyšlo vrtulníky, tak bych měl být v pohodě, tak schválně, moment, já se tady schovám, tak, to je ono, ano, tady na té mapě nejsme vidět, ideálka, tak schválně, jestli je to pustí s 9 milionama v kapse, doufám, že jo, pokud ne, tak mě to bude fakt jako reálně štvát, uvidíme, jestli mě tady ten vrtulník uvidí, neměl by, protože jsem jakoby schovaný v houští, který jako reálně není úplně jako velký, ale GTAčko je to asi jedno a vypadá zatím velmi dobře to vypadá. Doufám, že tady z toho polu nenapadne se sem jít podívat a vypadá zatím dobře a je tomu tam nazdar přátelé, okej, takže tohle to bylo vofous, mrkejte se na tady z toho svaťáka, ten byl kousek od nás, ale nakonec ani jemu se nepodařilo nás chytit, takže jo, druhá banka se opět podařila, nasedáme teda opět do Buffala, kluky nevím kam mi zmizeli, reálně nevím kde jsou, ale každopádně já jim zkusím zavolat, protože by se mi asi do dalšího hejstu rozhodně hodili, no a přátelé, my jedeme do té pacifické banky číslo 3. Tak přátelé, a dělám co dělám, snažím se teleportovat všechny bodyguardy k hráči, ale nedaří se mi to, takže jo, asi zbytek videa hold budeme muset udělat bez našich kámožů, což je škoda, takže měli jsme jet pouze na první banku, která ve finále zase nebyla až tak náročná, ale OK, jak říkám, alespoň se nemusíme s nikým dělit, takže přátelé, pojďme na třetí banku, spouštíme ji právě teď a jdeme na to. Takže přátelé, zkusíme to udělat nenápadně, tady pomocí sekry jdeme za borce, tak hopla, OK, prvního máme a tam ten vzadu o mě neví, no tak paráda, OK, čekal jsem teda, že vytáhne zbraň a pokusí se mě na místě zadržet, což se naštěstí nestalo, takže pojďme jít tady s tím druhým, ostatní ví, že jsem tady, ale týpeček mě vůbec nevidí, no tak to pojďme s ním vyřešit a pojďme klepnout i tady z toho, tak paráda, chlape, nemačkej ten alarm, Ježiši Maria, fakt ti to za to stálo, který to byl boreček, já ho tady nevidím, nevadí, když mi přátelé nevadí, nás teď trošku zajímá jiná věc a to je ta, že musíme umístit termální výbušninu tady s těm dveřím. Tak, už se nám z toho čadí, to je ono, za chvilku by nám měl tady ten zámek povolit a je tomu tak výborně, tak nebojte se všichni v klidu, žádný hroty a nikomu se nic nestane! OK, ne, dělám si srandu, nikomu se nic nestane, v klidu. Už takhle mám jako docela dost problémů s tím, abych se odsud potom s těma 4 hvězdama dostal, takže nebudu si zbytečně přidělávat další starosti. Tak, druhý vrata jsme taktéž zvládli odstranit, no a pojďme teda k další části tady z té banky, a to je konkrétně k hackování kontrolního panelu, který vždycky bývá úplná brnkačka, tak doufejme, že i dneska, kdy jsem celkem časově pod tlakem, se mi podaří to udělat úplně v pohodě. Tak, jdeme na to, první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, nazdár,
Tak prosím tě, tady jsem Trezore, otevři se mi, Sezame, otevři se. O, díky moc, paráda, paráda. Tak a přátelé, poslední vrata nebo dveře nás dělí od toho, abychom odsud vyšli nechutně bohatý, a to se podařilo. A teda pojďme vzít cash, jsem teda zvědavý, kolik bude v tady z té bance. Jak si můžete všimnout zatím, teda z těch dvou banky nějakých zhruba 9,3 milionů a můj odhad by mohl být něco kolem 2,5 milionů. Tady z té největší bance, ano, jak říkám největší bance, ale jak si můžete všimnout, asi se na nás připravili, asi se to ve městě už rozkřiklo, že se tady vykrádají postupně banky, tak si borci asi už zabezpečili, aby tady nechali pouze 1 800 000, což je žalostně málo, ale furt lepší něco než nic, furt lepší 1 800 000 než drátem do voka, jak se říká, že jo. Franklin, prosím tě, potřeboval bych, aby si trošičku zrychlil, už tady ztrácíme fakt hodně času a venku na mě bude čekat celá armáda policistů. Takže prosím tě, Franklin, přidej, naházej to rychle do té tašky. A teda tady z té třetí banky máme nějakých zhruba 4,5 milionů, ne, tak ne, přátelé, 4,3. Takže celkem teda jsme už vykradli ze tří bank nějakých 13 milionů, což není nic extra zázračného, ale, jak říkám, furt lepší něco než nic. Tak a policisté už nečekaně dorazili, už tady na mě čekají, takže jo, já jdu asi zpátky k tomu autu, abych se odsud dostal co nejdřív. Takže pánové, žádný neplechy mi nedělejte, žádný neplechy. Tak, ale počkej. Uděláme to trošičku jinak tady uděláme. Tak, ty jdi od mýho auta, uhni. Ty krás, tady je fakt hrozně moc. Mrkejte se na ty HPčka, přátelé, mizím. Tohle není dobrý, potřeba bych tady kolegy, nastartuj, kámo, prosím. Myslíme, OK, ten Polda už si myslel, že se mu podaří mě zadržet, naštěstí se to tak nestalo a my teda mizíme odsud se 3,5 milionama, ztratili jsme nějaký zhruba 150 tisíc, takže padáme odsud co nejdál, tentokrát tunel už využívat nebudeme, zkusíme to udělat takzvaně ne na lamu, ne jako vždycky, a zkusíme to udělat legálně, a zkusíme se jim teda ztratit úplně v pohodě. Do prči, co jsem to udělal, kde mám auto, tamhle auto, nasedáme, dělej, kámo, nechci ztratit další peníze, chci odsud odjet se 3,5 milionama. Tak, tady doprava, tak temno, a už mě pátraj, super, tak kde pak my se jim tady schováme? Vůbec nic mě tady nenapadá, což není vůbec dobře, ale zatím pokud po mě pátraj, tak je to samozřejmě dobře. Takže zkusíme tady doprava, tak tady nahoru, ano, to je ono. A zkusíme zajet až sem, tak super. Ženská, nic nikomu neříkej, neviděla jsi mě, já to by taky neviděl. A my se schováme samozřejmě tady. Jako jsou už nechutně blízko, dva vrtulníky mám přímo nad hlavou, asi viděli to moje auto, ale to mi může být jedno, nazdár. Takže další hejst úspěšně za námi, ukradli jsme teda 3,5 milionu dolarů, tím pádem celkem máme nějakých zhruba, ano, necelých 13 milionů, což je fajn. No a přátelé, dovolte mi vás pozvat na poslední banku v dnešním videu, což bude takovej desert. Auto úplně zničený, mrkejte se na to pravý zrcátko, jak je odkrvé. OK, to mě tady jako celkem zajímá, jak se jim podařilo mě trefit, že mám pravý zrcátko od krve, ale OK, neříkám nic, já jsem rád, že aspoň žiju. Každopádně teď jsem to trošku přejel, banku máme trošku někde jinde, už se nám smívá, kolik máme, přátelé, máme 18:10, takže téměř večer, takže něco mi říká, že dnešní poslední banka bude těsně před zavíračkou, tak doufám, že to ještě stihneme. Každopádně máme hned tady, auto necháme strategicky opět u východu, no a pojďme si pro poslední banku v dnešním videu, a to je tady stav Paleto Bay, takže jo, bereme si brokovnici a všichni na zem, ruce nahoru, potřebuji, aby tady borec mi koukal navalit všechny peníze, který je tady velký šéfic, kdo je tady manažer tady z té banky, jeden z nich to podle mě bude, hele, ale který z nich to je, jak já nevinnýho frére, já ti ten ksicht rozmlátím, jestli nebudeš dělat to, co já po tobě chci, tak pomalu, nech ty ruce nahoře, utíkej tady tomu bezpečnostnímu kódu, zadej ho tam, no a otevři mi tady se nádherný zelený safe, abych si odsud odvezl další peníze. Tak, vypadá to, že to už máme, tak dobrá práce, díky tomu, že jsi nedělal žádný hlouposti, tak jsi si koupil další dny tvého života, no a přátelé, krademe zlato, což je dobrá zpráva, vy můžete krást ve směs 4 věci.
peníze, zlato, šperky nebo diamanty. No a my tentokrát jsme teda ukradli zlato, což je dobře. Za zlato je vždycky mnohem víc peněz. No a tentokrát je to za nějakých 1 900 000, což jako OK, není špatný. Jako na to, že to je úplně stejná částka jako v té největší pacifické bance. No tak by se pacifická banka za tohleto měla stydět a já byl její klient, tak bych k ním rozhodně šel, protože evidentně jsou schopný ochránit peníze vůči lupičům, což teda v dnešním videu se mi tak úplně nehodilo, ale teda ve finále jsme ukradli nějakých necelých 5 milionů, takže přátelé, opouštíme místo činu, no a teda ve finále jsme si dneska vydělali zhruba necelých 13 plus 5 milionů je nějakých zhruba 18 milionů, takže Franklin, prosím tě, nastartuj, no a my padáme odsud, nemělo by to být zase takový problém, policisté jsou tady docela jako pozdě, takže by se měli podařit odsud ujet někam zhruba na pláž, což je konkrétně zde, no a tady už to snad bude OK, pokud si nezničím auto, přátelé, to nevypadá dobře, tady to nevypadá dobře, rychle na kola, prosím, rychle na kola, tak a kudy my se jim schováme, můžu nějak jakoby objet, tady z ty hory, tady to pobřeží nebo nemůžu, nebo budu se plavat. Rychle na cestu, auto mi vůbec nefunguje, jakože vůbec. Já se zkusím schovat do tady toho křoví, snad to bude fungovat. Snad to bude fungovat, prosím, prosím, ať to funguje, protože jiný způsoby mě už nenapadají, jak jim ojet tady tyhle ty rozbitý káře, ale zatím tady vypadá, že policisté mě vůbec nevidějí, ideálka, ať tak prosím zůstane. Támhle koukám, že dorazili šerifové, tak doufám, že se na to vykašlou, hoši, pátrejte v okolí, hlavně prosím nepátrejte. Tady s tom křoví, jsem tady nádherně schovaný, ale vypadá to zatím dobře, ale vrtulníky jsme zmátli, což je důležitý, o to nám šlo, tak doufám, že to bude pokračovat a nekecej, yes, tak tohle bylo ofous. Tohle bylo opět ofous, přátelé, mrkejte se, jaký kousek byli ti policisté u mě, tak tady to bylo voprsa takzvaně, OK, dobrý, ale dobrý, vyšlo to, přátelé, to je důležitý. A teda ze 4 největších bank v GTAčku jsme si dneska odnesli 17 725 951 dolarů, což si myslím, že není jako úplně hodně, ale ve finále to taky není málo. Dobrá, tak přátelé, já už to mám docela dost, buldové se nám koukám, že krásně srazili, takže já se s vámi rozloučím a budu se těšit opět u dalších videí. Všechny módy máte samozřejmě v popisku videjka. Takže zatím, zdarec!